gospel v Ostravě, ale že jste podpořili i mobilní hospic Ondráše. Byli jste úžasné publikum, děkujeme vám za to, moc dobře se nám pro vás zpívalo. A já doufám, že se nevidíme naposledy, že se uvidíme třeba na nějakém z dalších koncertů Family Gospelu Ostrava. A pokud někomu z vás se tady ta muzika líbila, tak bych vás chtěla pozvat už ten čtvrtek v 17 hodin tady v Kulturu v Kůlně, máme pravidelné zkoušky. Jsou zvány všechny věkové kategorie a nemusíte mít vůbec nic, budeme se těšit. A pokud ne na zkoušce, tak snad příští rok na gospelové škole nebo na koncertě. A teď už vám popřeju krásný večer a ještě jednou děkuju. Nashledanou.